jsme v Zambii, v západní provincii, kde Člověk v tísni otevřel nový program. Zambii jsme si vybrali proto, že je prioritní zemí české rozvojové spolupráce. A pracujeme v západní provincii, protože je to jedna z nejchudších a nejméně přístupných provincií Zambie. Rozdáváme lidem zemědělské nástroje, motyky, mačety a tak dále. A zároveň semínka, zeleninová semínka, semínka fazolí a ostatní, aby byli schopni si na svých polích vypěstovat co nejvíce produkce. A potom jim pomáháme, aby tu produkci dostali na trhy a část jí prodali, aby byli schopni si vydělat nějaké peníze a zlepšit tím svoji životní situaci. A tímto bych chtěla poděkovat všem, kteří přispívají do klubu přátel a kteří nám tak umožnili tento program otevřít.